Ahoj a vítám vás u dalšího videa o společnosti Aurum. V předchozím videu jsme se s firmou podrobně seznámili, vysvětlili jsme si, jak tento koncept funguje a jakým způsobem se tu dá vydělat. Dnes je ale čas, abychom si vše ukázali v praxi. Nejprve jděte na moje webové stránky, kde hned v úvodu najdete kompletně zpracovanou PDF prezentaci a návod v češtině. Hned vedle je tlačítko Start, kterým můžete okamžitě přejít k registraci. Nebo můžete jít na stránce kousek níž a pročíst si nějaké další doplňující informace. Co byste ale rozhodně neměli vynechat, jsou tato videa. První video je detailní rozbor celé společnosti. Velmi důkladně vás seznámím s nejdůležitější osobou celého tohoto ekosystému, Brianem Bensonem. Podrobně si projdeme nabídku trading robotů a porovnáme si jejich výhody a nevýhody. Samozřejmě vám řeknu i klíčové informace ohledně platebních karet, s kterými můžete platit v obchodech, v restauracích, na benzínkách, no zkrátka všude, kde přijímají karty Visa. Jsou zahrnuty i platby online, bezkontaktní platby přes Google Pay nebo Apple Pay a výběry z bankomatů po celém světě. Ale co je naprosto nejzásadnější, tyto karty nepotřebují KYC. To znamená žádné ověření identity. Můžete tedy platit po celém světě zcela svobodně a anonymně. Video hned vedle je návod, na který se právě díváte. Ukážu vám krok za krokem, jak se zaregistrovat, seznámím vás s prostředím účtu Aurum, vysvětlím vám, jak udělat první vklad, jak zaplatit roční členství, jak aktivovat robota a spoustu dalších užitečných informací. Dobře, zdá se, že už víte všechno, co potřebujete, tak můžeme přejít k samotné registraci. Klikneme na tlačítko registrace. Zde na vás bude čekat jednoduchý registrační formulář, kam zadáte svůj e-mail, telefonní číslo a zvolíte si nějaké heslo. Všimněte si taky, že Aurum má přímo integrovanou češtinu. Nebavíme se tu o nějakém zmateném a nepřesném Google překladu, ale o opravdovém a kompletním rozhraní v češtině, kterou si tady můžete nahoře zvolit. To rozhodně usnadní práci každému, kdo anglicky tak dobře nerozumí. Jakmile máte všechno tohle vyplněné, kliknete na další a dostanete se do této části. Sem napíšete své jméno, příjmení, zvolíte si nějakou přezdívku, pak zvolíte zemi, doplníte své datum narození a můžete přejít k dalšímu kroku. Tohle už je záznam přímo z mojí vlastní registrace, takže tu bude občas i angličtina, protože jsem na ní zvyklý. Ale to vůbec nevadí. Návod budu pravidelně přepínat do češtiny, aby to pro vás bylo co nejjednodušší. Tady je jenom informace, že vám do mailu přišel kód, který jednoduše skopírujete a sem vložíte. Pokud vám e-mail nepřišel, podívejte se do spamu a dalších záložek. Zde potvrdíte a máte hotovo. Pak už stačí jen zadat e-mail a heslo, které jste zadávali při registraci. Potvrdíte modrým tlačítkem a dostanete se do svého účtu. Hned na začátku na vás bude čekat bezpečnostní upozornění, abyste si nastavili dvoufázové zabezpečení. Na modré tlačítko kliknete a udělejte to. Google Authenticator vám pak bude generovat bezpečnostní kódy, které vám účet perfektně zabezpečí a nikdo kromě vás se do něj nedostane. Jak vidíte, dvoufázové zabezpečení je aktivní, tak můžeme přejít k prohlídce našeho účtu. Můžete sami posoudit, že v češtině vypadá Aurum velmi přehledně. Uživatelsky je tento projekt pro Čechy a Slováky naprosto perfektní. Po levé straně je hlavní panel, který si brzo projdeme. Přímo na hlavní stránce uvidíte vždy svůj zůstatek a zisky za posledních 7 dní. 2 jednoduchá tlačítka pro vklad a samozřejmě i pro výběr. Ve spodní části je přehled investičních balíčků a statistika, ale to si ukážeme později, až budu mít nějaká data a výsledky z obchodování. Přejdeme do sekce finance. Tady prakticky najdete to stejné, co je na hlavní stránce, ale jsou tu ještě další data, která se vám můžou hodit. Opět si k tomu víc řekneme, až budu mít aktivního robota a nějaké zisky, aby to pro vás bylo zajímavější. V sekci finanční nabídky najdete roboty, licence a další produkty.
A samozřejmě je tu i partnerský program, kterým chce Aurum motivovat své členy, aby pomohli jejich myšlenku šířit do celého světa. Úplný rozbor si necháme na samostatné video, ale trochu si to projít můžeme. Tato část rozhodně není povinná. Velmi slušně si tu můžete vydělat i bez propagace, ale zase na druhou stranu, případné provize se dají použít pro další investice a výdělky v Aurum se takto dají výrazně urychlit. Je zřejmé, že čím větší bude váš tým, tím víc budete kariérně růst a budete mít nárok na větší a zajímavější odměny. Pokud spojíte výdělky z toho, co vám denně vygeneruje robot, s tím, co vám pasivně může vygenerovat odměňovací systém, tak už se tu bavíme o velmi zajímavém pasivním příjmu, který vás může doslova vyřešit. Podrobnější statistiky svých partnerů najdete ještě v této sekci, takže budete mít dokonalý přehled, jak se vám ohledně propagace daří a kolik toho ještě musíte udělat k dosažení další úrovně. Ale jak už jsem řekl, je to čistě na vás. I jako investor samotář si zde přijdete na slušné peníze. Každopádně, pokud vás to zajímá, svůj registrační odkaz najdete ve svém účtu tady nahoře ke skopírování. A tímto se dostáváme do další sekce nejčastěji kladené dotazy. Zde najdete úplně všechno, co by vás mohlo zajímat. Takže pokud jsem například v mých videích na webu nebo PDF něco nezmínil, pravděpodobně to najdete zde. Jak vidíte, je tady toho opravdu hodně. Ideální čtení na dlouhé zimní večery. Pokud to s investováním do Aurum myslíte vážně, měli byste si jako svědomitý investor rozhodně přečíst úplně všechno. Další části jsou studijní a propagační materiály v mnoha světových jazycích. To se může hodit převážně členům, kteří by rádi oslovili zájemce jiných národností, protože není nic snazšího, než takovému zájemci poslat kompletní materiály v jeho rodném jazyce, aby si mohl vše v klidu nastudovat a následně takto rozvinout další spolupráci. Nemusíte umět čínsky nebo korejsky. Veškeré materiály pro vás tým Aurum připravil na stříbrném podnose. Stačí jen vhodně použít a zbytek je na vás, vaší kreativitě a schopnostech online komunikovat s kýmkoliv na světě. Nikdy nevíte. Může se vám podařit oslovit silného marketéra například z Japonska, Německa nebo třeba z Francie. Tento lídr si pak začne tvořit své vlastní týmy a celý biznis si pořádně rozjede a hádejte co. Vás to posune v kariérním žebříčku mnohem výš. A s tím jsou spojeny i větší provize, odměny a bonusy. Je to čistě na vás. Jak vždycky rád říkám, každý svého štěstí strůjcem. Všichni na začátku hrajeme se stejnými kartami, ale vždy záleží na tom, jak tu hru budeme hrát. Já osobně využiju všechny možnosti výdělků, které Aurum nabízí, abych využil plný potenciál tohoto biznisu a vytvořil si dokonalý pasivní příjem. Jak se k tomu postavíte vy, je už jenom na vás. A nakonec je tu nastavení, kde si pořád ještě můžete změnit nějaké údaje ohledně vašeho profilu. A pak jsou tu ještě nějaké věci ohledně zabezpečení, ale to už jsme si ukazovali předtím. Dobře, rychlou prohlídku Aurum účtu máme za sebou a teď se konečně pustíme do akce. Jak už jsme si říkali v úvodní prezentaci, abyste mohli všechny tyto nástroje, roboty a služby používat, musíte si zaplatit roční členství za $20. Myslím, že tato směšná částka je úplně nic ve srovnání s tím, co platforma nabízí. Tak jdeme na to. Klikneme na tohle tlačítko, abychom si dozvěděli více informací. Zaplacením tohoto členství získáme plný přístup ke všem produktům a službám Aurum. Účast v marketingovém plánu, který maximalizuje váš výdělečný potenciál. Získáme také přístup do komunity Aurum, k oficiálním školením, událostem a vzdělávacím programům. Jak ale vidíte, můj zůstatek je 0, takže se vrátíme zpět a provedeme nejprve vklad. Klikneme zde a můžeme vložit USDT nebo USDC. Já si zvolím USDT. Sítě jsou tu TRC20 a BEP20. Zvolím si BEP20. Potvrzením se mi zobrazí adresa a QR kód. Sem budu USDT posílat. Peníze mi dorazily za pár minut. Vložil jsem si sem celkem $120, protože $20 budu potřebovat na licenci
a za $100 chci otestovat robota. Nejprve to s touto částkou vyzkouším a pak budu samozřejmě investovat větší částky. Takhle to dělám vždycky. Nyní je čas zakoupit roční licenci. Bohužel jsem si u této části zapomněl zapnout nahrávání obrazovky, ale žádné obavy. Je to naprosto jednoduché a prakticky otázka 2 kliknutí. Nejprve musíte kliknout sem. Objeví se vám stránka, kterou jsme si už ukazovali. Budete vyzváni k zaplacení licence. Naštěstí jsem našel video jiného člena, který si tuto část nahrál, tak vám to můžu ukázat alespoň touto cestou. Jsou to pouze 2 tlačítka, která vás budou zajímat. Tím prvním aktivujete funkci, která vám každý rok automaticky z vašeho účtu strhne $20 na novou licenci, abyste na to nemuseli myslet a zbytečně si to hlídat. A tímto tlačítkem pak už nákup jen potvrdíte. A to je všechno. Systém se vás jen pro kontrolu ještě jednou zeptá, jestli opravdu chcete nákup uskutečnit. Vy to potvrdíte a roční Aurum licence je vaše. Pak už se vám jen objeví oznámení o provedeném nákupu. Tlačítko na hlavní stránce se vám rozsvítí zeleně a na to už se můžeme společně podívat. Uvidíte, že vám do dalšího nákupu zbývá 365 dní a datum, kdy je potřeba zaplatit novou licenci. Pokud se náhodou stane, že budete s registrací bojovat a tento videonávod pro vás nebude srozumitelný, můžete přejít na moje webové stránky a postupovat podle PDF návodu, který jsem pro vás připravil zde. A můžete sami vidět, že je tu velmi podrobně, krok za krokem zpracované úplně všechno. Od samotné registrace, přes přihlášení, až po kompletní rozbor vašeho účtu. Jsou tu i různé typy ohledně depozitu, partnerského programu, vysvětlení veškerých pojmů, které by vás mohly překvapit, zkrátka úplně všechno, co potřebujete vědět. Detailně je tu rozepsán i nákup samotné licence, kterou jsme si právě zakoupili. Licenci už máme tedy zakoupenou a teď je čas zbývající peníze investovat do robota. V postranním panelu půjdeme do finanční nabídky a zvolíme XAI Bot. V této části uvidíte přehled jednotlivých balíčků, kde můžete investovat už od $100. Ve spodní části je dokonce i kalkulačka, kde si před samotnou investicí můžeme propočítat své zisky a nastavit si strategii podle našich finančních možností. Například při vkladu $1000 bez reinvestování vyděláme za 1 rok $1470. Při zapnuté reinvestici to už ale bude $4509. Tady můžete jasně vidět, jakou má složené úročení, neskutečnou sílu a jak rychle dokáže vaše investice zhodnotit. U částky $5000 je to ale ještě zajímavější. Bez reinvestování bude celkový zisk $8400 a když budeme celý rok naše zisky reinvestovat, tak se dostaneme na neuvěřitelných $28 625. To už je podle mě velmi zajímavá částka. Teď se pustíme do samotné investice. V hlavním zůstatku mám $100 a v odměnách z marketingu mám 0. Ale je dobré vědět, že odměny z partnerského programu můžeme na investice použít taky. To se bude rozhodně hodit. Napíšu sem tedy $100, potvrdím podmínky a vytvořím vklad. Ještě se vám objeví podrobný rozpis vaší investice, abyste před samotným potvrzením věděli, kolik vlastně vyděláte. Už v úvodní prezentaci jsem vám vysvětloval, že při minimální investici bude váš podíl na zisku jen 60% a 40% půjde zpět do společnosti kvůli stabilitě a dlouhodobému fungování. Při vyšších investicích bude váš podíl samozřejmě mnohem vyšší. Matematicky to vlastně vychází úplně přesně. Robot měsíčně vydělá 17,5%, ale vzhledem k tomu, že 40% zisku půjde zpět do společnosti, tak váš podíl na zisku bude 60%, což v tomto konkrétním případě vychází na 10,5% měsíčně. U investice $100 jsou to jednoduché počty, protože je to $10,50. To je podle mě i tak velmi slušné měsíční zhodnocení. Spořící účty v bance vám ročně vydělají zhruba 3%. A vy si tady můžete za pouhý měsíc vydělat krásných 10,5%. Ale jak už jsem říkal,
Čím vyšší investice, tím větší pro vás tohle měsíční zhodnocení bude. Po roce se moje investice zhodnotí na $226, čistý zisk bude $126. Pokud ale budete mít celý rok zapnuté složené úročení, tak se tu už bavíme o čistém zisku $361. Tímto tlačítkem potvrdím, chvíli počkám a investice do XAI bota je úspěšně vytvořena. Vrátím se zpátky. V postranním panelu půjdu do finanční nabídky XAI bot a díky mojí investici $100 na mě modře svítí aktivní balíček Basic. V této kategorii je každý, kdo má aktivní investici mezi $100 a $250. Jakmile bude moje aktivní investice například $1200, budu už v kategorii Komfort a můj podíl na zisku nebude 60%, ale 70%. Od investice $5000 je to už 80% a z toho samozřejmě vyplývají i mnohem vyšší měsíční zisky. Ve statistikách ještě nic nemám. Na to si budu muset pár dní počkat. Ale úplně dole najdu zatím svoji čekající investici $100. Datum vložení je 1. ledna, takže se nám to bude alespoň dobře počítat. Reinvestici zatím zapínat nebudu, protože chci vědět, jak se to v tomto režimu bude chovat. Otestujeme si to pár dní jenom takhle. V transakcích najdu své veškeré finanční pohyby. Je tu vklad $120, následně nákup licence za $20 a pak ještě investice do robota $100. Všechno sedí do posledního centu. Opět platí, že pokud na vás tento videonávod byl moc rychlý nebo nepřehledný, stačí přejít na můj web, otevřít si PDF a najdete vše krok za krokem, rozepsané i ohledně investice do robota XAI. Je tu průvodce kalkulačkou, najdete tu přehled všech balíčků, rady a tipy ohledně vkladu, jak se dělají výběry, jak sledovat transakce a spousta dalších užitečných informací. Tak, dal jsem si 10 dní pauzu a nechal jsem robota v klidu pracovat. Takže se teď podíváme, jaké jsou výsledky mojí investice $100 a projdeme si veškerá data. Za posledních 7 dní tu mám zisk $2,58. Kousek níž je pak statistika zobrazená v grafu. A úplně dole se můžeme na zisky podívat ve větším detailu. Přepneme si to na denní zisky a když myší na jednotlivé dny najedu, tak zjistím, kolik se v tento konkrétní den vydělalo v procentech. Zajímavé a rozhodně velmi přehledné. Nahoře klikneme na finance a tady najdeme podrobnější rozpis. Celkový zisk z vkladů jsou $3,15. Aktivní vklady $100. V panelu napravo najdeme jednotlivé transakce. Začíná to částkou $100, takže tato sekce se týká pouze investic ohledně XAI robota. Nahoře jsou pak jednotlivě zobrazené denní zisky, konkrétně náš podíl, který je, jak už jsme si řekli, 60%. Logicky to znamená, že na hlavní stránce dole v grafu máte zobrazenou celkovou výkonnost robota. 9. ledna byla celková výkonnost 0,71%. Ale když od toho odečteme podíl společnosti Aurum, což je 40%, tak nám to vychází přesně na 0,43%. A to je náš podíl, který vidíme zde. Veškerá data jsou přesná. Pečlivě jsem je kontroloval. Klikneme na nedávné transakce. Zde najdeme stejná data jako na předchozí stránce. Ale když se podíváme úplně dolů, tak už jsou zde zahrnuty i ostatní transakce, jako je můj první depozit a platba za roční licenci. V této části je tedy kompletní finanční historie mého účtu. Vrátíme se do postranního panelu, finanční nabídky, XAI bot. A ve spodní části stránky uvidím svoji aktivní investici, s kterou robot pracuje a denně generuje zisky, které jsme si ukazovali. Jak už jsem říkal, reinvestice byly po celých 10 dní vypnuté. Tak si je teď zapneme a budeme sledovat další vývoj. A to je zatím ohledně návodu Aurum a kompletní prohlídky mého účtu vše, přátelé. Doufám, že se vám video líbilo.
Pokud ano a pomohlo vám, tak budu moc rád, když mě odměníte lajkem a odběrem tohoto kanálu. A já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se.